Ej, chlapi, že jsem něžně cvořeně a potřebuji trošku tepla na nohy, prosím. Víš, krátko, aby... Tam, že má kde... Prosím, jeď si jenom trošku. No, ale děkujíš. Mami, pokud se na to hledí. Já jsem tě rád. Já tě učím, jak se chovat k ženám. Saying in her sleep, brother's got a date to keep, he can't hang around. Our house, it has a crowd. There's always something happening, and it's usually quite loud. Our mum, she's so house proud. Nothing ever slows her down, and a mess is not allowed. Gets up late for work. Mother has to earn his shirt. Mm, that's fine.